mám takový hlad, kručí mi břiše. Já chci jíst. Co je to za hluk? Babička. Babička hned přispěchá na pomoc. Nemůžu se dočkat, až ochutnám tom mega chupa chups. Ujoj, co je to za zvuk? Brácha. Dobrá, to chupa chups počká. Nové mistrovské dílo. Ale ne, slyším pláč. Šéf. Hned tam budu. Co se děje, zlatá? Jo, Segro, co je s tebou? Já mám hlad. Nejvíc ze všeho chci jíst pizzu. Skvělá volba. Snadný. Sám bych si kousek dal. Dělám pizzu lépe než kdokoliv jiný. Nejdůležitější je rajčatový protlak, který namažu na základ. Nastrouhám sýr a položím peperony. A dáme pes do trouby. Nastavím si čas a stačí už jen chvíli počkat. To snad není pravda. Babi, podívejte se, co dělá váš vnuk. Jo, podívejte se, kdo je to skutečný profík. No to nevadí, nepoválíš, nepojíš. Ach, vnuku. No, kde teďka vezmu pizzu? Páni, děkuji, babička. Teď už zbývám myslet, s čím ji udělám. A mám skvělý nápad. Místo rajčatového protlaku použiju marshmallow krém. Hezky ho rozmažu tak, aby na pice nezůstalo žádné prázdné místo. A teď je čas na Skittles. Místo peperony si tam dám Skittlesky. Jo, takovou pizzu moje sestra určitě ještě neochutnala. Nádhera. Hned je vidět, že jste amatéři. Opravdu jí profesionálové si nehledají snadné cesty. Aby byla moje pizza výjimečná, přidám do těsta sépiový inkoust. Tyjo. Let's go! Teď ho musím pěkně rozválet. Jo, to je paráda. A jistě, že bych se taky neobešel bez rajčatového protlaku. Jen se podívejte na tu barevnou kombinaci. Je to úžasné. Moje pizza ale postrádá originalitu. Takže tam dám krevetky a mušle. Voila, perfektní. Bravo. Stačí pár minut v troubě a pizza bude k podávání. Jak se ten čas vleče? No snad ne, skoro jsem usnul. Podle očekávání perfektní. Je to velkolepé. A moje pizza nebyla zrovna nejlíp. No, uvidíme. Všechny pizzy padají tak hezky. Počkat, co to je? To je šnek? To je mušle. To je jedno, nebudu to jíst. A tohle to už je jiná věc. Takový krásný kousek. Mňam. Je to dobrý. Ale je tu ještě babičina pizza. Krásně voní. A je tak dobrá. Jako vždy skvělé, babičko. Vyhrála si. To vše proto, že jsem jí dělala s láskou. Tak, protáhli jste se a teď do práce. Chci burger. Zvládnete to? Jasně, že zvládnu. Pro tebe cokoliv, vnučko? To by nemělo být těžký. Blé, mleté maso. Vezmi si to, babi. Já začnu s houskou. Burger by měl mít housku nahoře i dole. A mezi nimi musí být něco dobrýho. Třeba Nutella. Proč ne? Sladký burger mám skoro hotový. Co to pro boha dělá? To je teprve začátek. A teď tam dám marshmallows. Ochutnám. Jo, to je ono. Ty do mého sladkého burgeru musím dát. A ještě... Nikdy jsem neviděl horší recept. Na housku dám několik marshmallows. Nádhera. Jo, je čas vám ukázat, co je to pravý hamburger. Žádná Nutella a žádné sladkosti. Hlavním hambáči je maso. Tomhle s vámi naprosto souhlasím. Nejprve udělám malý karbanátek a dám ho na pánev. Tak.
Podívejte se na tu nádhernou kouličku. A teď hezky přimáčkuj špachtlí. A nesmíme ho zapomenout a točit. Počkat, co je to za smrad? To je hruža. Uklidni se, babi, mám to pod kontrolou. Aby marshmallow skutelo ještě líp, musíme opéct. A hořák je k tomu nejlepší. Teď tam dám pár kyslých hadů a přikryju to houskou. No a můj hambáč je hotový. Tohle se nedá nazvat hambáčem. Nemůžu to slyšet. Já ti ukážu, co je to pořádný hamburger. Kromě síra se do něj musí dát slanina, kterou teďka udělám na pánvi. A zajisté, čím více vrstev, tím líp. Tadám, hotovo! Seznamte se s nejlepším burgerem na světě. A skutečně, dopadlo to působivě. Ale tradičím se nic nevyrovná. Tady je můj vítězný hamburger. To je vůně. Zbývá poslední věc. Trochu roztaveného lízátka na vrchu by neuškodila. Tak a je to, to je vše. To je opravdová lahůdka. Tak se na to podíváme. Páni, to je velký hambáč. A je vynikající. Rozhodně to je kandidát na vítězství. A co pak máme tady? Není to špatný. Je to obyčejný hambáč. Včera jsem ho měla. A tohle je nějaká novinka. Páni, sladký burger. Cítím Nutellu. A kyseláče. Skvělý nápad, brácho. Ale i tak vyhrává ten první burger. Gratuluju. No, to bylo jasný. Chcete dělat desert? Já jo, chci sušenky. Jistě. Udělám je takové, jaké máš ráda. Levou zadní. To těsto se musí rozvalit, co? Vnuku, nech toho s tím těstem. Ono ti nic neudělalo. Podívej, musíš si vzít váleček a jim je to těsto rozválet. Tak, a pak do něj vykrojíš kolečka. Vidíš? Já nejím, babi, je to trochu nuda. Já mám lepší nápad. Nebudu se obtěžovat a udělám jeden velký kruh. Radši se postarám o zdobení. Dám na tu sušu pár M&M a bude to perfektní. Už to můžu do trouby? Můžeš, ale nespal se. A moje sušenky už jsou upečené. Jsou nádherné. Oh, no tak babi. S těmi sušenkami tohle kolo nemůžeš vyhrát. Kromě toho já jsem přišel s něčím speciálním. Ruce vzhůru. No tak líd, jak to byl jen vtip. Takže, místo rudných sušenek jsem udělal tuhle úžasnou perníkovou chaloupku. Jak vidíte, díl už jsem upekl, zbývá jen spojit dohromady. Místo lepidla tu mám už nachystaný krém. A je to, je skoro hotová. Ještě to posypu moučkovým cukrem, aby to vypadalo, že je zasněžená. To je fascinující. O, zlato, sušenka, hoří, vyndej ji. To je smrad. A rozhodně to není lákavá vůně. To vypadá jako... Kdo mi dělal tenhle kus uhlí? A já to musím jíst? To ani náhodou. A tohle už je zajímavější. Chaloupka, to je super. A je taky moc dobrá. To jsi skvěle vymyslel. Tak a zbývá ochutnat ještě tyhle. Mňam. Komu udělat vítězství? Perníková chaloupka je můj favorit. Ha, nikdo o tom nepochyboval. Začneme s něčím snadným. Udělejte mi hranolky. Jistě, máš to mít. Zrovna jsem se chtěl naučit vařit. Zatímco všichni loupou brambory, já si radši nachystám olej. Mimochodem, toho není nikdy dost. Tak, olej už je pěkně horký, což znamená, že nejvyšší čas nasypat do něj hranolky. Ne, stop! A to cáka, to je horký, pomoc! Co to pro boha děláš?
Malem se na všechny popálil vařícím olejem. S olejem se musí zacházet opatrně, víš? Já ty hranolky hezky rovnoměrně osmažím. Nic těžkého. OK. Hranolky jsou hotové. Zbývá přidat trochu kečupu. Hranolky? Podle mě to jsou obyčejné smažené brambory. To já jsem udělala prvé hranolky. Ale to není všechno. Ty z těch obyčejných hranolek udělám pravdivou pochoutku. Budu potřebovat slaninu, omáčku a taky trochu rozmarínu. To je vůně. Jasně, ještě není všechno ztraceno. Proč nepoužít dělé hranolky? Myslím, že když se namočí do jahodového syrupu, budou chutnat ještě líp. Wow, začnu s ochutnávkou těch hranolek uprostřed. Bobby, to je vážně skvělý. O, fuj, nesnáším rozmarín. Promiňte, ale tohle mi nechutnalo. Ale tenhle nápad s žela hranolkami se mi fakt líbí. Brácho, máš to fakt dobrý. Teď ani nevím, koho vybrat jako vítěze. Vítězem se stane babička. Hurá! Tentokrát bude váš úkol těžší. Musíte udělat sushi. Come on! Máš to mít. To udělám nejlíp. Shisu? Sushi? Jo, ve vesnici nemají ani podětí, co je to sushi. A to jako proč? Já teďka udělám takový sushi, že vám oči padnou z důlku. Obyčejné sushi je nudný, ale sladké sushi to je něco jiného. A místo taveného síra v nich Segra bude mít lahodnou šlehačku. A taky Haribo medvídky. Nádhera. A já si, že nesmím zapomenout na čokoládový syrup. To je zajímavý nápad. Já už to taky budu mít skoro hotové. Hlavní je pečlivě sledovat, co dělá ta naše šéfmistryně. Ale zatím to není nic složitého. Nic složitého? No uvidíme, jaké nechutné sushi se vám povede, babi. Já vím, jak tam dát náplň. To by zvládlo i malé dítě. Páni, jak se to jmenuje? Avokádo. To jsem viděl v televizi. Nejdůležitější je to hezky zamotat. Což ty, babče, rozdí nedokážeš. Tadám, dokonale sushi je skoro hotové. To je hrozné. Nevěděla jsem, že je to vaše sushi tak odporné na pohled. Je čas obalit sushi v lososu. Hlavně s tím lososem nešetřit. Nakrájím ho na silné plátky. A nesmíme zapomenout na soju omáčku. Říkáš rybu? OK. Tak jo, máš to mít. Hotovo. Doufám, že to bude výborné. Tyjo. Ta naše šéfka to má rozhodně hezčí. Bingo. Nemůže tuhle hruzu dát své vnuce na ochutnání. Musím něco vymyslet. Proč prostě neudělat okurkové sushi? Bude to dobré a zdravé. A nechutné. Proč jako? Okurka je pro sushi ideální. Stačí do ní nacpat víc rýže. To vypadá odporně. Počkej, to ještě není všechno. No, koukejte na tu krásu. Co to je? Nikdy jsem neviděla sushi z okurky a rýže. Fuj, to jíst nebudu. Ráda bych ale chutnala tohle sladké sushi. Je to dobrý, ale vůbec nevýživný. Zbývá poslední kandidát. Tyjo, to jsou oni, pravé sushi. Tak, vy jste vyhrála. Děkuju, to bylo jasné. Doufám, že všichni z vás zvládnou wafle.
Slyšel jsem, že se musíte číst s těstem. Myslím, že s tím nebudu mít problém. Okay. Tak, dáme tam hodně cukru. Zamícháme to. Hustý. A teď tam dáme mouku. Ojoj, myslím, že mě něco v nose. Hepčí. Těž tam mu dal teda. To nic není. Mám dost mouky na přípravu vynikajících vaflí. Jej, já tam nasypal celé balení. Ale to nic není. Asi to tak má být. A teď to stačí jen pořádně promíchat. A teď můžu své hotové těsto najít do vaflovače. Let's go! Tohle budou ty nejlepší vafle, jaké kdy moje malá sestra ochutnala. Jo, těsto se mi opravdu povedlo. A hlavně bez kořápek. Doufám, že z toho budou slušné vafle. Všichni tam dávají cukr, ale já vím, že cukr škodí. Takže místo něj použiju cuketu. I když ne, udělám vafly z cukety. Takhle si to hezky nastrouhám. Hotovo. Teď přidám vejce. A taky mouku. Hezky to promixuju. A taky tam přidám zeleň na chuť. To zní dokonce nechutně. Ale tohle těsto je mnohem zdravější než to vaše. Tak a teďka ho můžu dát do vaflovače. A nesmíme zapomenout na čas, aby se mi ta vafle nepřipálila. Jo, to je dobrý nápad. Ježiši, zdá se, že jsem ta vafle trochu připálila. To pálí, pálí. Ale to nevadí. Zakryju její nemoc dobrý zlat šlhačkou, jahodami a čokoládovým syrupem. Vidíte? Nebude nic vidět. Nádhera. Je to skvělý. A já tradičně palím vafle javorovým šerupem. A nebylo by taky špatné na ně dát koušek másla. To je nádhera. A já své už tak zdravé vafle ozdobím zdravými bylinkami. Ochutnáme? Začnu s tímhle. Fuj, bráko, to je vafle úplně spálená, to jíst nebudu. A tohle je co? Fuj, a tyhle vafle chutný jako tráva. Nesnáším zeleninu, hnus. A tohle asi bude dobrý. Jo, babi, tvoje vafle jsou strašně dobrý. Tohle kolo vyhráváš. Juchu, vidíte, nesnažila jsem se zbytečně. A teď si chci dát hrnek dobré kávy. Máš to mít? To udělám. To bude hračka. Zrovna mě napadl geniální plán. Horká káva je nudná. Dnes je v módě studená káva. Teda frappuccino. Do velké sklenice musím dát hodně ledu. Pak to zaliju lahodným čokoládovým syrupem. A jasně, že nesmím zapomenout na samotnou kávu. Mimochodem, tahle ze Starbucks. Taky čokoládový koktejl Twix rozhodně nebude na škodu. Trochu ho našlehám a použiju ho místo mléka. A já myslím, že udělám klasičtější kávu. Instantní. Vím, že ji má moje vnučka moc ráda. Tak a je to. Myslím, že to bude stačit. Nalejme to do kafe. A navrch dáme šlehačku. Posledních pár detailů a bude to hotový. Navrch dám taky sušenky Oreo. A zapíchnu tam sušenku Twix. To je nádhera. A taky nesmí zapomenout na brčko. To jsou koumáci. No, teďka je jde na mě, abych udělala báječnou kávu. Něco takového jste ještě neviděli. Počet kávových zrn musí být přesný, takže se je zvážím.
A teď je budu mlít ručně. Dokud nebudou, tak akorát. Dívejte se, učte se. A teprve teď zaliju kávu vroucí vodou. Cože, takhle se pak dělá kafe? Nádhera. Teď naliju kávu do hrníčku. A mléko se taky ušlehám ručně. A nesmíte zapomínat taky na pravidla podávání. Podívejte se na tu krásu. Začnu s ním uprostřed. Babi, tuhle kávu vždycky poznám. A je častěji říct, že mi vůbec nechutná. A ten hrneček vypadá líp. Výborné, ale je trochu silná. Zbývá poslední kandidát na vítězství. To je vážně super. Brácho, tohle kolo vyhráváš. Yes, konečně. Sledujte Parada a napište nám do komentů, který z našich výtvorů byste rádi ochutnali. Mějte se krásně a zase na viděnou. Ahoj.